Dobrý den. Covidová situace v naší nemocnici i v našem kraji od počátku listopadu graduje. Stále stoupají počty nově diagnostikovaných i počty pro covid hospitalizovaných pacientů, a to ve všech nemocnicích Olomouckého kraje. Dnes v naší nemocnici pečujeme o zhruba 100 pacientů s covidem. Je velmi pravděpodobné, že v dalších 2 týdnech přesáhneme maxima počtu hospitalizovaných, kterých bylo dosaženo ve vrcholu minulých epidemických vln. V současnosti musíme na tuto situaci reagovat vytvářením nových covidových jednotek standardní intenzivní péče. Dnes máme pro covid pacienty k dispozici 94 lůžek, zítra, tedy v sobotu 20. listopadu, bude připravena další 20-lůžková jednotka transformací léčebny dlouhodobě nemocných na 2. interní klinice. Pokud toto nebude stačit, bude v příštím týdnu transformováno i oddělení urologie. Intenzivních lůžek pro covid pacienty dnes provozujeme 34. Zítra bude připraveno dalších 8 transformací jednotky intenzivní péče kardiochirurgické kliniky. Pro případ dalších potřeb se uvažuje o intenzivní jednotce na 2. interní klinice. Tímto bychom měli až 50 lůžek intenzivní péče pro pacienty s covidem. Poskytování péče o pacienty s covidem, včetně provozu očkovacího centra, podávání protilátek, testování a provozu infekční části ambulance na urgentním příjmu, představuje citelný zásah do našeho standardního provozu. Současně máme opět poměrně vysokou nemocnost personálu, dnes je to přes 100 zaměstnanců. Proto od pondělí velmi výrazně omezíme plánovanou péči, hlavně chirurgickou, a to pro nedostatek lůžek intenzivní péče, anesteziologických týmů i týmů pro intenzivní medicínu. Tito všichni se musí věnovat pacientům s covidem. Budeme provádět pouze akutní a neodkladné výkony, včetně těch onkochirurgických, které nesnesou delšího odkladu. Všechna zdravotnická pracoviště vypomáhají svým personálem na covidových provozech. Jsem si vědom, že je to psychicky i fyzicky velmi náročné a stresující. Nemáme ovšem jinou možnost, než nyní přesunout velkou část naší energie a potenciálu do těchto provozů. Moc všem děkuji za spolupráci, a to včetně vedení Lékařské fakulty, Fakulty zdravotnických věd a Střední zdravotnické školy v Olomouci a samozřejmě i všem zapojeným studentům. Také musím zmínit současnou pomoc 8 vojáků. Rozumím tomu, že na jednotlivých pracovištích chybí vlastní personál. Proto je i zde potřeba omezovat plánovanou péči, včetně ambulantní, a to tak, aby se jí mohlo poskytovat pouze tolik, co dovolují aktuální možnosti. Bohužel nemůžeme jinak. Chtěl bych všechny současně i moc poprosit o dodržování všech protiepidemických opatření, včetně nošení respirátorů. Kolegyně a kolegové, jako vždy zůstávám optimistou. Jsem si jist, že společně všechno zvládneme a v budoucnu budeme opět poskytovat veškerou standardní i akutní péči. Děkuji vám všem za mimořádné nasazení a přeji pěkný den.